Praha, Vinohrady, rok 1920. Město se nachází v bodě zlomu. 2 roky po vzniku Československa, v době, kdy ulice ještě nesou stopy monarchie, ale jazyk, gesta i tempo už patří nové době. Vinohrady nejsou centrem moci, ale prostorem každodennosti. Rezidenční čtvrť, kde žijí úředníci, učitelé, drobní obchodníci. Lidé, kteří netvoří dějiny nahlas, ale nesou je v tichu všedních dnů. Možné počasí nebylo výjimkou. Kous uhlí, vlhký vzduch a špatná viditelnost byly součástí městského života. Mlha mění perspektivu. Domy mizí, ulice se zkracují, lidé se přibližují k sobě, aniž by spolu mluvili. Na záběrech vidíme oblečení své doby, dlouhé kabáty, klobouky, pevnou obuv. Móda je funkční, strohá, ovlivněná válečnými roky. Luxus ustoupil praktičnosti, ne se zvědavostí, ale s lehkou nedůvěrou. Film byl stále novinkou a přítomnost objektivu narušovala běžný rytmus ulice. Tyto záběry nejsou jen o místě, jsou o přechodu mezi starým světem, který končí, a novým, který ještě neví, jak bude vypadat. A Praha jen tiše pokračuje dál.